vítejte u dnešního videa. A dnešní video bude o survivalu. Teďka jsem si tady vygeneroval jeden svět. Ale tady máme čuďáka. Doufám, že najdeme nějakou vesničku. Tak já zatím jdu hledat nějaké místo. Vesnička! Vesničky se vyplnily. Ne, já jsem si to tam nastavil, protože aby jsem si nemusel stavit barák. A jenom jsou tam rovnou ovce. To je dobrý. A ovce si nevědí, že tam budou. Tohle. Tu zesněl. Se podívat do čestky. No chleba, jídlo, ale není tam jedna vlna. Já budu v kovárně. Prostě ji skopu. Musím najít ještě jednu. Ještě jednu vlnu. Aha, tady mají vlnu a i torčky. Tak. Ne, jdeme. Rychlať. S tím musím udělat barák. A bydlím já, šéfe. Tady. Torčky. Tady dám. Tak. Co? Tady musím být jasný.